Milí přátelé, já vám vítám paní doktorku Zefovičovou, moji vzácnou kolegyni, jejího kolegu a mého ex-studenta, doktora. Doktor ne. A ukrasí Romana Elnera a vás všechny ostatní na přednášce o historii ČVUT budování. Děkuji. Můžu stačit takhle měleno? No určitě. Takže děkuji za slovo. Tak ještě jednou dobrý večer. Motivem k tomu, proč jsem se tímto tématem zabývala, bylo, že už vlastně dneska jsem si s hrůzou uvědomila, že už 25 let, jak si se pohybuji v těch budovách a mezi těmi zdmi, v Dejvicích především. A docela mě překvapilo v těch prvních letech, že vlastně v těch starých budovách, čili té, kde je v Dejvicích rektorát a budově chemie, že vlastně se nedochoval žádný původní nábytek, žádné zařízení, protože jako absolvent filozofické fakulty, která je vlastně časově ze stejné doby, tak jsem byla zvyklá na to, že přece jenom se v těch interiérech filozofické fakulty na Palachově náměstí, že se zachovaly docela takové ty zabudované části, čili různé knihovny, ale částečně i ostatní třeba nábytek, stoly, křesla. A i když už to bylo značně samozřejmě omšelé a byla to tarza, tak přece jenom tam byl ten původní nábytek. Když to v těch Dejvicích jsem, tak říkajíc, nenarazila ani na židli. A bylo mi to vždycky hrozně divné. A tak jsem si tak říkala, co vlastně, proč to tak, ta budova tak dopadla. No a postupně jsem se propracovala jaksi k různým dobovým materiálům, a po kterých jsem tedy pátrala v archivu ČVUT, především který mimo jiné v té staré budově, kde sídlí rektorát, sídlí dosud také. A takže tam jsem se jaksi dopátrala od různých odpovědí. No a pak jsem se postupně jaksi zabývala dalšími věcmi, a které vlastně souvisí s dějinami techniky v Praze, nebo technik, lépe řečeno, české a německé. Takže se mi různé informace vlastně propojovaly. A takže je to takové téma vlastně na pomezí historie, historie architektury, historie vysokého školství a dalších souvislostí. Takže je to takové hybridní, poměrně u nás nepříliš pěstované téma, že i budovy mají své dějiny, a to tedy právě i ve vztahu k tomu školství, ty školské budovy. V jiných zemích, já tedy znám třeba tu literaturu odbornou, především německou, tak je to docela oblíbené téma a rozhodně se zpracovávají knihy, které vlastně jsou plné obrázků a informací o budovách třeba vědeckých ústavů. Napadá mě kniha, kterou jsem před pár lety dostala od kolegy z Německa, která se jmenuje Denkorte, neboli pamětní místa, a vlastně je o všech budovách ústavů Max Planck Gesellschaft v Německu. A to těch historických i těch současných. A jsou tam zajímavé samozřejmě kombinace těch historických fotografií a fotografií současného stavu. Takže myslím si, že je to docela užitečné něco vědět o místech, kterými člověk dennodenně prochází, a troufnu si tvrdit, že ty Dejvice, ty technické Dejvice už mají svůj genius loci. Už prostě tam, ač nejsem žádný mystik nebo ezoterista, tak si myslím, že už do těch zdí a do těch míst přece jenom ty osudy těch generací studentů a učitelů už prostě nějakým způsobem jsou vetknuty a jsou tam, a je potřeba je chránit a nějakým způsobem je respektovat. Bohužel ČVUT se ke svým dějinám chová dost macešsky a prakticky zatím neexistují dějiny ČVUT, které by šly tedy řekněme aspoň do toho roku 89. Existují už 40 let nebo jak dlouho staré dějiny ČVUT Václava Lomiče, které ovšem dospěly asi do roku 1900. Pak ještě jedna menší kniha, ale neexistuje ucelené zpracování. Když jsem se dívala včera na webové stránky ČVUT a jejich fakult,
tak jsem s hrůzou zjistila, že tedy opravdu rubrika historie je opravdu velmi podměrečná, řekla bych, a o fotkách nemluvě, ty tam prostě žádné nejsou, jo? Což mně přijde jako neuvěřitelné, že třeba aspoň ty fakulty nemají na své vstupní stránce prostě fotografie svých sídel, svých současných umístění a podobně. Takže tohle to jsou takové moje důvody, proč jsem se tím zabývala. A doufám, že to, co ty informace, které jsem sebrala už docela v průběhu let, že snad pro vás budou také zajímavé. Takže můžeme postoupit k dalšímu obrázku nebo obrázku. Tady vlastně začínáme heslem technika a inženýrství, toť pokrok, síla a základ blahobytu naší vlasti. Byla to slova, která zazněla tehdy toho 21. června roku 1925, kdy se v Dejvicích na té tehdy ještě samozřejmě naprosto volné pláni konala slavnost položení základního kamene, a sice u příležitosti 60 let Spolku inženýrů a techniků. Na té slavnosti byl přítomen i prezident T.G. Masaryk, předseda vlády Antonín Švehla a primátor Karel Baxa, primátor Prahy. A vidíte, že tam byly i dost velké zástupy lidí a vypadalo to vlastně velice optimisticky. Ta nová republika samozřejmě byla plná nadějí. Na druhé straně bylo to teprve 7 let po skončení té hrozné velké války, takže jak uvidíme následně, tak zas tak všechno ideální nebylo. Jen tak pro jaksi dokreslení, jak velká to byla sláva, tak v závěru té slavnosti nad plání přeletěly dokonce 4 letadla, jaksi na počest té slavnosti, tak byla to doba, která přála jaksi technice, že jo, a byla, patřilo to k dobovému jaksi zvyku. Tady ten menší obrázek, ten vlastně symbolizuje minulost techniky, protože to je budova, která patří ČVUT dodnes, dnes je v Husově ulici. Ona se jmenovala dřív, je to budova, kterou vlastně po roce 89 ČVUT pronajalo, byla tam nějaká, myslím, soukromá klinika, a je to dům, který je tedy důkladně zrekonstruovaný, on vlastně souvisí i s těmi zadním traktem s betlémskou kaplí, nebo s těmi budovami betlémské kaple, a nyní skončil ten nájem té instituce a vlastně ČVUT asi se rozhoduje, co s touto budovou. Pro nás je zajímavé, že tady vlastně sídlila ta technika, která do 19. století, do 70. nebo respektive 60. let byla tedy, měla vyučovací jazyk němčinu, ale studovali na ní samozřejmě studenti tedy z zemí koruny české, a samozřejmě národní emancipací pak došlo k tomu, že v roce 1869 se technika rozdělila na německou a českou a už se tedy vlastně vyvíjely vedle sebe paralelně, byly to tedy dvě autonomní školy, a ta německá právě dostala tuto budovu a vlastně v ní sídlily její ústavy a děkanáty až do roku 1945, kdy byla zrušena, protože ač víme, že vysoké školy byly uzavřeny po tragických událostech mnichovských 17. listopadu 1939, respektive a po vypuknutí války, ale nicméně německé vysoké školy v protektorátu fungovaly nadále, a to byla právě německá technika, německá univerzita v Praze a německá technika v Brně. Potom rozdělení v tom roce 1869, ta česká technika vlastně získala prostředky a svolení a byla pro ní vybudována historická, dnes už historická budova na Karlově náměstí, která vlastně byla otevřena v roce 1870, potom je postavena podle návrhu architekta Josefa Ullmana. A je to samozřejmě z toho architektonického historického hlediska velice, velice důležitá budova. Takže tady jsme na tom rozhraní mezi tou minulostí a snad světlou budoucností. Tak, můžeme přejít dál.
Tady vlastně máme citát z projevu tehdejšího rektora ČVUT. Tam právě, já ho nebudu přečítat, proto ho máme na obrazovce, ale když si ho přečtete, tak právě tam už trošku rezonuje ta zkušenost z té strašné války, že přece jenom ta technika byla hodně, hodně zneužita. Ale můžete si všimnout samozřejmě i toho jazyka velice patetického, ale prostě taková byla doba. No a je tady to doplněno obrázkem schránky s pamětní listinou, která byla tehdy toho 21. června 1925 vložena do základního kamene vlastně na místě, kde mělo být potom posléze takzvané technické fórum. Pokud si dobře pamatuji, protože myslím, že jsem nenarazila na žádnou další informaci, tak zatím ta schránka vlastně nebyla nalezena, protože ono to technické fórum to nevzniklo, protože ten areál nebyl vybudovaný celý, a takže vlastně ten základní kámen prakticky, myslím, že se doteďka hledá, teda jestli se nemýlí. Tak, ale obrázek mám, tak můžeme dál. No a dostáváme se k tomu, jak to vlastně s těmi Davidsemi bylo. V zásadě, když si řekneme pár čísel, tak techniku, českou techniku studovalo před první světovou válkou zhruba necelých 3000 studentů. A samozřejmě válka, sice školy nebyly zavřeny, ale přece jenom mladí muži narukovali, takže tam asi ty počty kolísaly, ani nemáme přesné informace. Ale už rozhodně víme, že už před tou válkou, před rokem 1914, nestačily výukové prostory. A situace se samozřejmě potom velice zdramatizovala, teda nedostatku místa v prosinci 1918, kdy se vlastně vyšplhalo to číslo zájemců o studium až k 4749. A v podstatě ta situace byla naprosto kritická. Podle jaksi statistických údajů v roce 1922 to kulminovalo na čísle 6820 studentů. Pak vlastně v těch letech 23 až 34 to bylo mezi 5 a 6 tisíci studenty. A dál už od té vlastně krize pak už počty jenom klesaly, dá se říci, na ten předválečný stav, čili k těm 3 tisícům. Bylo běžné, že se vlastně učilo na několika místech, jednak teda v těch budovách školských, ale když ještě nestačilo místo, tak se pronajímaly byty v činžovních domech a normálně v tom bytě sídlil třeba nějaký ústav. Tehdy se používalo označení stolice, německý Lehrstuhl, slovo katedra je vlastně skutečně takový sovětský export až potom z těch 50. let. Takže bylo běžné, že profesor vlastně byl vázán právě s tím křeslem, s tím, že byl vedoucím toho svého ústavu, té své stolice. Měl to vlastně do penzionování, do kterého ovšem musel odejít v 60 letech. A takže opravdu běžně seděli prostě v nájemních bytech, asi na 30 místech po Praze, takže muselo to být pro ty studenty docela dobrodružné to hledat a přebíhat a podobně. Takže ve 20. letech pochopitelně rostl tlak ze strany jak tedy ČVUT, tak tedy veřejnosti na to zařídit nové výstavbu nových budov. V roce 1922 rektoři obou vysokých škol, jak techniky, tak univerzity, napsali dopis Národnímu shromáždění, který adresovali poslancům Národního shromáždění a právě žádali tedy řešení té neuspokojivé situace, přičemž navazovali na ještě předválečné a válečné návrhy, které počítali s tím, že vznikne vysokoškolský areál na Letné. A to vlastně tam, kde dneska jsou tedy jako ta
ta podesta po Stalinově pomníku a schody, tak v zásadě tam měl z té pařížské Čechova mostu vlastně být vypracován tunel anebo a přístup na Letenskou pláň a na té Letenské pláně měl být na dvou stranách, tedy na jedné areál univerzity, na druhé straně areál ČVUT. Byly to návrhy, které vypracoval architekt Antonín Balšánek právě v asi 10 variantách a v tom roce 22 se potom tedy rektoři tohoto dovolávali. Proběhly obrovské diskuse, bouřlivé diskuse a nakonec rozhodnutí padlo, že tedy bude zastavěn prostor, který patřil městu a nacházel se tedy v právě vznikajících Dejvicích, kde tedy to byly dostatečně velké parcely, které patřily pražské obci a skutečně se podařilo, že stát je v roce 23 levně odkoupil. Takže to je celé to území, včetně těch nezastavěných částí, které jsou v těch Dejvicích dodnes. Paralelně v té době se stal profesorem ČVUT, architekt Antonín Engel, tady máte titulní stránku z katalogu výstavy o jeho životě a díle, kde máte i vlastně citát: architektonická monumentalita je vrcholný projev vůle po nehybném, trvalém, věčném, co stojí nad tvrdkavostí věcí všedních. Ten citát je důležitý z toho důvodu, že nejen dokresluje, jak si to vlastně Engel představoval, je to velice takový monumentální styl, takový on se záměrně, jak právě vyplývá z toho citátu, snažil o určitou nadčasovost, protože chtěl dát tou architekturou najevo, že jsou to budovy, které skutečně mají jak si sloužit nekonečně dlouho velice, velice vážným účelům, tedy vzdělávání, a mají být tedy natvrdkavostí věcí všedních. Ovšem to slovo nehybné, to je tam právě asi ten problém, protože ta architektura byla samozřejmě velmi těžkopádná a jak se ještě posléze řekneme, tak byl v ní i jaksi uchován určitý problém, který se skutečně pak v těch dalších letech projevoval. Tady vlastně máme záběr na neexistující, nikdy nerealizovaný ten vstupní blok z Vítězného náměstí. Vlastně ta ulice, která pokračuje za tou branou, to je tedy dnešní Studentská. A tam, jak si je vidět v pozadí, ta věžička, tak to, tam vlastně mělo to končit, to je zhruba na úrovni teda dnešní fakulty stavební. A tam mělo být to technické fórum. Takže takhle si to vlastně Engel představoval. Uvidíme i na dalších obrázcích. Tady máme vlastně takový urbanický záměr. Mělo tam být až 10 budov, vlastně 10 bloků. Tady si všimněte, tady je vlastně tady to mělo končit, toto mělo být to Studentské fórum a tady tedy měla být ta budova s tou věží, jak jsme ji viděli. My tady nemáme ten začátek, naopak. No a vidíte, že tady vlastně to se skutečně to zůstalo, že tady máme tu ulici, já teď nevím, jak se vlastně jmenuje, takhle ta, tady vlastně dneska končí monoblok Fellow a strojní fakulty, tady je ta stará budova, kde sídlí rektorát a tady z té strany chemie a toto je budova chemie, VŠHT. Dodnes. A tady vlastně na tomto místě dneska stojí Národní technická knihovna. Toto nikdy nebylo taky vybudováno, takže jak jsem říkal, v tomto prostoru je vlastně stavební fakulta a tady teď v tom rohu tedy je konečně FIT, a nebo respektive fakulta architektury. Vidíte, vlastně tady máte ty údaje o tom, jak to mělo být rozlehlé. Tak, můžeme dál. Tady máme záběr na jaksi model, jak mělo vypadat to Vítězné náměstí s tím jaksi vstupním blokem, který, jak říkám, nikdy nebyl vybudován. A to vlastně jsme na úrovni generálního štábu, čili vlastně celý ten, on to není park, ale je to takové volné území, vlastně mělo být zastaveno a patří ČVUT. Tady měl být v těch čelních budovách v podstatě se počítalo s rektorátem, aulou, knihovnou a takovými těmi centrálními budovami.
a ještě zatím měly být vlastně budovy, kde měly být další ty vysoké školy a ústavy. Tak, můžeme dál. Tady vidíme vlastně tu Studentskou ulici směrem od Vítězného náměstí. Tam vidíte vlastně podle toho sloupu. Toto je ovšem v jiné podobě trošku budova VŠHT, která teda skutečně stojí. No a toto je strana, na které je dnes tedy monoblok. Nikoli studentská, ale technická. Technická, tak je to, já to popletla. No, tak promiňte, technická. No. A toto je teda to neexistující konečné vlastně teda to, ta budova, která to měla uzavírat a tady se to mělo být to technické fórum. Čili tam někde zřejmě byl jaksi v tom prostoru ten položen ten základní kámen. Tak. Vidíte, že to byl takový opravdu monumentalistický, takový nadčasový jaksi styl, který se samozřejmě obzvlášť mladým architektům už nelíbil ani v té době. Tak, můžeme. No, a tady vidíme, že ta realizace byla samozřejmě podstatně složitější. Ještě bych chtěla k té Englově kompozici. On vlastně navrhoval urbanismus celých Davids. Tedy to, co dneska znám, jak víme, jak vypadají Davidce, nemyslím jenom areál ČVUT, ale vůbec ty obytné čtvrti, čili že jsou to uzavřené bloky s rastrem, vlastně pravidelným rastrem ulic a tím centrálním, ono není kruhové, ale ono je polokruhové, to náměstí. Tak skutečně už v té době, na počátku 20. let, kdy to Engel jaksi navrhoval, tak už podle i třeba dnešních historiků architektury, to bylo rozhodně zastaralé, bylo to velice, velice konvenční, byla to tedy bloková, zcela fádní bloková zástavba centrálních náměstí. No, jiní, spíš historici umění, tvrdí, že to bylo pozoruhodné dílo v tehdejší době u nás svým rozsahem zcela ojedinělé. Engel měl promyšlené i komunikační spojení s vnitřní Prahou, jehož ovšem nezbytným předpokladem byl neuskutečněný výstup na Letenskou v ose pařížské třídy. Čili to byl pak problém a svým způsobem vidíme to, že to je ten Pražský most je do dneška takovým vlastně jakoby úzkým hrdlem. Engel navrhoval ne úplně do konkrétna ty jednotlivé budovy, ale v podstatě vyžadoval tedy, nebo představoval si všude jednotný charakter těch fasád, ať už ty budovy tedy byly obytné anebo, nebo veřejné. Podle jeho projektu v podstatě tam vzniklo i teda ta budova ministerstva obrany dneska generálního štábu z let 26 až 34. Tak a tady tedy vidíme, že když došlo k realizaci, takže to šlo tedy opravdu velmi pomalu a z těch 10 zamýšlených nakonec byly postaveny v podstatě 2. Tady vidí, a první z nich byla budova chemie, která tedy tomuto účelu slouží dodnes. To je ta už s fasádou. Ta rozestavená, to je tedy ta budova větší, řekněme, ona z této strany je v ní taky chemie a z jazykovky je v ní tedy zatím rektorát. Vidíte zase, jinak mimochodem na těch pláních davidských se konávaly matějské poutě, jaksi v těch dobách první republiky a myslím, že ještě i dlouho po válce. Takže vidíte, že vlastně ta stavba chemie probíhala v letech 26 až 31. Bylo to docela frustrující, protože podle těch dobových záznamů oni prý vyprostavili ty finance přidělené na ten rok ministerstvem financí ty firmy tak jako za 2-3 měsíce a zbytek roku ta stavba stála. Takže jaksi bylo to opravdu neustále pod palbou kritiky tisku veřejnosti a vyvíjen tedy tlak na ministerstvo financí, aby uvolňovalo prostě plynuleji a více prostředků, aby tedy ta pláně nezůstávala neustále jaksi nedostavěná volna. Samozřejmě ten Englův návrh, čili tu hmotu té budovy, potom do konkrétna
navrhoval další architekt. Byl to v případě té budovy chemie Severin Ondřej, také profesor stavební fakulty. A k tomu si pak ještě něco řekneme. Ta druhá budova, tady teda rozestavěná, měla pak sloužit a sloužila velmi krátce Vysoké škole zemědělského a lesnického inženýrství a částečně tam byla i stavební fakulta. Vidíte projekt v roce 26, stavba 29 až 37. Tuto stavbu spoluprojektoval Teodor Petřík, další profesor ČVUT. V zásadě se dá říci, že velice neblaze tu výstavbu poznamenala velká deprese, protože se vlastně opravdu velice dramaticky šetřilo a dokonce i prý, když tu chemii dostavili, tak tam ještě nakráčela vládní nebo ministerská komise, která skutečně důkladně prověřovala, jestli bylo hospodárně nakládáno z prostředky a podobně. Takže takové ty bolesti růstu, které vlastně samozřejmě známe dodnes. Takže to bychom mohli tedy pokračovat asi dále. Tady vidíme to zase ještě v detailu, tu budovu chemie. V podstatě Engel navrhl tedy ty uzavřené bloky, které byly tedy jednotné, vázané společným architektonickým řádem a výrazem. On přesně určil to zvýšené přízemí, 2 až 3 nadzemní patra, sedlové střechy, ty pilastry. Prostě to musel ten projektant, který pak dělal ten konkrétní projekt, všechno dodržovat. V zásadě tím bylo definováno provozně i dispozičně, tedy provoz, školní provoz a takže to, co pak vlastně funkcionalisté úplně obrátili, že ta funkce určovala podobu budovy, tak tady naopak podoba budovy vlastně sešněrovala funkci. Ta funkce se musela přizpůsobit podobě budovy. Problém byl v tom, že opravdu ty uzavřené bloky jaksi pramenily z toho značné složitosti a nevýhody ve vnitřním uspořádání, náhodné orientování k slunečním stranám, nedostatek zeleně. A problém byl, to, co vlastně, když tam to znáte, ty budovy, že prakticky nešlo oddělit třeba jednotlivé katedry, protože všude byly jsou ty průběžné chodby, které vlastně musely vždycky zůstat otevřené, čili nemohl být oddělen prostor třeba nějakého ústavu a vlastně všude probíhal ten nástup vlastně studentů do poslucháren a nebylo ho možno oddělit od vnitřního provozu tedy těch ústavů. To, co vlastně dneska známe v monobloku, že je tam docela přesně oddělen ten, řekněme, úplně veřejný prostor, kde probíhá hlavně nástup, ty odchody, příchody, přístup k těm posluchárnám a naopak ty uzavřené vlastně připojené kolmo prostory nebo ty části budovy, kde jsou ty jednotlivé ústavy, a které kde vlastně nebo ty katedry, a které se uzavírají, a kde vlastně je daleko klidnější prostředí. Takže v zásadě opravdu byly tam oprávněná kritika ze strany jiných architektů. Podle nynějšího historika architektury pana docenta Petra Bodlíka, který působí na fakultě architektury, tak ten to popsal jako, že propast mezi příliš formálním, koncepčním a reálnými potřebami se i potom nadále prohlubovala. A on vlastně přičítá jaksi tomuto Englovu konceptu i to, že byl tak náročný, že jak se ta výstava postupovala tak pomalu a nikdy nebyl vlastně dokončena, ani nemohl být. Takže to máme, tady vidíme ještě další část, to je právě část chemie směrem ten vchod do Zikovy ulice, takže to je vlastně, a tady je zmínka o semináři, ten byl v těch Dejvicích vlastně v tom prostoru postaven jako první, jo, který tam je dodnes, ale samozřejmě nesouvisel s výstavbou ČVUT. Takže ten tedy vznikl na počátku 20. let a vedle, jak víte, se nachází Masarykova studentská kolej, která je tedy z let 23-25, tam pak budeme mít také.
Tak ta druhá budova, jak jsem říkala, ta sloužila tedy Vysoké škole zemědělského a lesnického inženýrství a Vysoké škole architektury a pozemního stavitelství a také v ní byl tehdy umístěn Klopnerův výzkumný ústav stavební, který tam vlastně sídlil, sídlí až do dnes. Ano, tak jako dneska vlastně vznikl ČIR jako, jako výzkumné pracoviště ČVUT, tak i tehdy existovaly právě Klopnerův ústav, ono jich bylo víc, já teď přesně si to už nedokážu jmenovat další, který byl tedy jaksi součástí ČVUT, ale ne, nebyl součástí té, toho, těch fakult, nebo těch vysokých škol. No? Byl to výzkumný, výzkumné zařízení. A zajímavé je, že ten fungoval i během války. Ten Němci nezavřeli. Oni vlastně zavřeli vysoké školy, ale ty ústavy, které fungovaly při vysokých školách, ty výzkumné, ty vlastně převzali, ale nezavřeli. Tak, takže to máme. Tohleto. No a tady ještě se můžete podívat, jak si to představoval Engel, jak si ve svých návrzích, takže nerealizované, jak si interiéry, tady i ty další bloky, ten plán nebo náčrt jiného bloku a tedy těch interiérů. Můžeme ještě dál, vidíte, že to byla opravdu až taková málem sakrální monumentalita. Můžeme. No, tady vidíte další některé prostory. Jako rozhodně, když člověk se pohybuje v těch prostorách i těch existujících, byť nejsou takto zdobné, ale rozhodně už tehdy, myslím si, že ty 4 metry výšky byly opravdu zbytečné. Už kolikrát jsem si tak říkala, jak kdyby se ta budova modernizovala, takže by vlastně se tam klidně dali vestavit patra a zvýšit jaksi ten prostor, zvětšit. Dobrá, můžeme dál. No a tady máme tu zmiňovanou Masarykovu kolej. Vidíte, že vlastně jistě poznáváte ten prostor té jídelny, který vlastně slouží tomuto účelu dodnes. A ta Masarykova kolej měla skutečně jako příznačný osud, protože po uzavření vysokých škol zmiňovaném to 18. listopadu 1939 Němci zabrali samozřejmě i koleje, jak v Praze, tak v Brně. A z Masarykovy koleje si udělali, vlastně používalo gestapo jako, pro své kanceláře a pro své potřeby. No a když to teď trošku předběhnu, tak po válce, potom když byl přijat v roce 50 nový vysokoškolský zákon, tak sice bylo řečeno, že potom rozhodne vláda o těch nevýukových prostorách vysokých škol, no tak rozhodli tak, že Masarykovu kolej si stát nechal a pro změnu tam sídlo STB. Která je byla, používala to pro své účely. Jo, takže skutečně svému prapůvodnímu účelu se Masarykova kolej vrátila tedy opět až po roce 89. Tak, dobrá. No a teď vlastně si řekneme něco o, té, o těch válečných osudech, které jsou dramatické a jsou doplněny vlastně dobovými snímky interiérů. V tomto případě tady té budovy, kde sídlí VŠHT, ale jak vidíte, je to velmi podobné samozřejmě i tomu, i té budově, kde je tedy rektorát a některé ústavy ČVUT. Právě proto, že došlo k obrovské devastaci těchto vlastně tehdy nových budov, tak proto mi přišlo, jaksi, protože ty fotky té devastace ty nemáme, ale máme, můžeme vidět, jak, v jakého stavu potom došlo k té devastaci. Takže podstatné je, že toho 17. listopadu, když došlo k uzavření vysokých škol a zabrání jejich majetku, tak v zásadě ho zabírala SS a hlavní jaksi osobou, která měla právo rozhodovat o využití těch budov, byl Heinrich Himmler jako šéf SS říšský. Čili problém byl, že tak se to vlastně dostalo zcela mimo jaksi pravomoci rozhodovací nejen samozřejmě českých orgánů, ale i třeba těch německých jaksi vysokoškolských, jo? Že prostě to získalo, zabrali, nejen že to zabrali oddíly SS, ale vlastně o tom využití těch budov rozhodovali tedy funkcionáři nejvyšším
místě, tedy na nejvyšším místě Heinrich Himmler, ale třeba pak zprostředkovaně pravomoc dopadla na K.H. Franka, který vlastně měl ty funkce pro protektora. Takže Davidce na to hodně doplatili, nebo tyhle ty dvě budovy, v těch ústavech, které tam byly umístěny, tak prostě části těch pater byly využity jednak jako kasárna, nebo se tam v té budově VŠHT nacházel německý vojenský letecký ústav, ale byly tam i části, které byly využívány jako nemocnice. No a jenom velice malé jaksi části té budovy VŠHT třeba sloužily skutečně i chemickým ústavům té německé vysoké školy technické. Tady máme i poznámku, že na tom nároží Zikovy a Studentské ulice, to byl právě tam, jak jsme měli ten obrázek vlastně ještě v té výstavbě, a určitě si uvědomíte, že tam jsou dodnes vidět vlastně pozůstatky střelby. Tam se skutečně ještě 9. května bojovalo právě velice tuhý boj mezi zbytky jednotek SS a Rudou armádou. V těch prostorách dílen se ukrývali právě příslušníci SS a Hitlerjugend, takže proto tam byly ty boje docela do poslední chvíle. A bizarnost byla završena tím, že vlastně sovětská armáda ty budovy zabrala jako válečnou kořist, protože prostě se domnívala, že teda patřily SS, a museli jaksi nastoupit velmi promptně představitelé ČVUT a revolučních gard a studentských legií prostě a přesvědčit tedy sovětské velení, že jaký pravý účel ty budovy měly a měly by mít zase, a získali je tedy zpátky. Tak, můžeme. Tady vidíte ty záběry jaksi interiéru právě z těch 30. let, o čem jsem hovořila, že tam z toho nenajdete vlastně ani jedinou židli, ani jediné křesílko, tak ještě ty pevné lavice někde v těch posluchárnách na chemii, ty myslím, tam jsou. Bohužel pro tu druhou budovu, kde je rektorát, jak si tyto fotografie jsem zatím tedy neobjevila, jestli vůbec nějaké existují. Takže takhle vidíte, že vypadala třeba pracovna profesora, jeho asistenta, a pak ještě uvidíme další prostory. No, tady vidíte vlastně s tou knihovnou příruční. No a oni tam pak měli, jako jednak ten profesor měl svoji vlastně laboratoř na té chemii, vidíte vlastně i tady třeba studovnu, a pak i pochopitelně laboratoře studentů. Takže přesto, že se šetřilo na počátku 30. let, když se zařizovalo, a vlastně ten nábytek byl sice navrhovaný pro tu budovu právě tím Severinem Ondřejem, ale on to popsal ve své takové brožuře, ze které jsou i ty fotografie, že vlastně se snažil ten nábytek navrhovat tak, aby se dal stěhovat z místnosti do místnosti, aby byl kompatibilní, jak bychom dneska řekli. Byl to dubový, solidní nábytek, ale vlastně žádný zase nějak jako z žádné vymyšlenosti předražené. Snažil se, aby prostě ty interiéry byly solidní a trvalé. Zajímavé je, že právě tato studovna s tou zabudovanou knihovnou a s tím patrem, tak velmi podobná, ne, ale úplně stejná, je právě v budově Filozofické fakulty na Palachově náměstí, kam jsem strávila mnoho hodin, a je tam přesně takhle prostě využito ty regály až ke stropu. No, můžeme? Tak, to už jsme se přenesli dál, ale já ještě tady u té války trošičku zůstanu, protože ještě k tomu přidám, jak jsme na tom časem? Dobře, vždycky. Protože jsem pozbírala právě k té chemii některé další detaily. On totiž, ten Severin Ondřej, v roce 33 vlastním nákladem vydal takovou brožuru a mašterkovou, kde publikoval právě ty fotografie a část jaksi výkresů, a popsal tedy, jak a ty souvislosti, jak navrhoval vlastně tedy tuto vysokou školu. A díky této brožuře, která se zachovala právě teda v archivu ČVUT, tak máme jednak
informace o tom, kde co sídlilo, s tím vás tady nebudu zatěžovat, ale právě i tyhle ty detaily. Tam bylo právě zajímavé, že bylo na té chemii tehdy, která byla součástí ČVUT, 15 ústavů ze přednosty, profesory. A všech těch 15 přednostů ústavů vlastně do toho mohlo mluvit, abych tak řekla. Jo. Takže si kladli podmínky a ten Severin Ondřej byl povinen prostě jejich přáním vyhovět. Každý ústav tvořil samostatný celek složený z místnosti profesora, což byly kabinet, pracovna, laboratoř, jemné práce, váhovna a ostatních, což byly laboratoře posluchačů. A na patře byly umístěny zpravidla 4 ústavy. Veškeré instalace, tedy kanalizace, voda, plyn, ostrá pára, tlakový vzduch, vákuum, elektrické kabely, byly soustředěny a umístěny v jednotlivých patrech nad sebou. Právě proto, že to byla tedy budova určená k jaksi výuce chemie, tak byla zvolena cihelná stavba ze stropy ze železobetonu, aby tedy něco vydržela. A v těch vnitřních dvorech potom vlastně byla rozdělena ta budova, kdy byly vestavěny ty největší posluchárny. Ty jsou vlastně uvnitř, jak jsou v tom mezibloku. Jinak tam také měli pokusní cukrovárek, jak to nazývali, a pokusní lihovárek, jaksi v tom areálu. Samozřejmě byly tam i hrubé laboratoře, ty byly v suterénu, a různá samozřejmě stroje a podobně. Ústav technologie látek výbušných a trhací techniky, tak pochopitelně ten byl také v přízemí tedy. Takže ty posluchárny, tam jsme viděli jeden ten interiér, tak vlastně byly malá posluchárna pro 70 osob, velká pro 144. Na vnitřním zařízení se muselo šetřit, to už jsem říkala, jinak Ondřej vlastně vyprojektoval 250 plánů pro stavbu a 1250 plánů pro zařízení. Celkové náklady činily 43,5 milionu při 180 tisících metrech kubických obestavěného prostoru. Zajímavé je, že chemie se prý, teď jsem se doslechla, chystá k nějaké rekonstrukci a schání se po těch plánech. A nemají je rozhodně, prý teda něco málo je v Národním technickém muzeu, a takže je to zajímavé, ale evidentně ani netuší nic o té brožuře teda. Takže to jsme si všechno řekli a teď ještě něco k tomu období protektorátu. V podstatě ve čtvrtek 16. listopadu, jak se lze dočíst, 39 probíhal běžný akademický provoz, nikdo netušil, že druhý den, a to je citát, němečtí vojáci v plechových přilbách a s bodáky nasazenými na ručnicích znemožní přístup do budov a do ústavů vysokých škol. Takže, jak jsem říkala, podle Hitlerova rozkazu vlastně byly tedy uzavřeny vysoké školy, vědecké ústavy a koleje, a to na 3 roky. To se tak jako tolik jaksi nezdůrazňuje, že původně vlastně to mělo být na 3 roky. Himmler nařídil, že budovy mají být primárně využity pro potřeby jednotek SS. Samozřejmě, když se nachýlilo tedy to 3leté období v roce 42, tak došlo k tomu, co tedy jaksi česká veřejnost dost správně tušila, že znovu otevření českých vysokých škol bylo odloženo na neurčito, což tedy nacistická místa úřední, jak si formulovala, po skončení vítězné války. To byl takový oblíbený obrat, takový jako myslím synonymum pro nekonečno, po skončení vítězné války, že tady se uvidí. Podle svědectví pamětníků se tehdy bezprostředně po obsazení v Dejvicích objevily stěhovací vozy a ty cenné kusy inventáře z pracoven profesorů a kanceláří, především právě ten zánovní elegantní nábytek, byly nakládány a odváženy neznámo kam. Pak ty čeští zaměstnanci vlastně se prostě šli do práce či do školy a nedostali se tam. A teprve po 2 měsících, po urgencích, jak si úřady dovolily, že tedy ty zaměstnanci si mohou zajít do svých kanceláří a vzít si svoje osobní věci. A když se tam tedy dostali, tak zjistili, že vlastně už tam nejsou knihy,
nejrůznější umělecké předměty. To dneska není běžné, ale tehdy v těch kancelářích těch profesorů a bývaly třeba obrazy a i historické obrazy, i třeba různé skulptury a podobně. Takže, a to byly mnohdy i jejich vlastní teda, jako, a takže ty jsou pryč knihy, koberce, fotografické přístroje, ale i třeba různé drobnosti, jako stopky a podobně. Našli prostě vypáčené pracovní stoly a podobně. V mnoha místnostech byly dokonce vytrhány vodovodní, plynová, elektrické instalace nebo radiátory. Podlahy napuštěny olejem či dechtem, když byly využívány pro vojenský lazaret. Prý v tom Kloknerově ústavu, v té velké jaksi zkušební místnosti, prý měli nějaké, měli polní kuchyni, takže prostě tam nakonec byl prý neuvěřitelný tedy nepořádek. Takže mnohé ty ústavy byly totálně vykradeny a ty místnosti skutečně někde chyběla i okna a dveře. Prostě všechno vyrvali. Ty kovové věci většinou dávali tedy na válečnou sbírku kovů, ale mnoho věcí si samozřejmě odvezli jinam. A pak také ono to nebylo všechno naraz. Některé ty prostory, které pak dostala ta německá technika, tak třeba fungovaly až do konce války a zdevastovány byly až na konci války. Protože jak vlastně postupovala válka a v Německu, západní část Německa samozřejmě byla čím dál tím více bombardována spojenci, včetně tedy vysokých škol, Hamburg, že jo, a prostě mnoha další města, tak bylo běžné, že z protektorátu vlastně se balily knihy a různé přístroje, které tady byly ve více exemplářích a posílali se do těch, na ty německé poškozené techniky, jako by dary. Takže skutečně kromě toho bylo v Praze asi 7 skladů, kde byly teda ten inventář těch českých ústavů a českých vysokých škol složen, ovšem ve značně prostě neuspořádaném stavu a došlo skutečně ke zničení jednak těch historických sbírek, protože to je to, co vlastně, o co ČVUT přišlo, že o ty nebo zachovaly se jenom zlomky, některé jsou v Národním technickém muzeu, že to byly ty úžasné modely nejrůznějších zařízení, ať už strojnických, nebo architektonické modely, které prostě zhotovovali studenti, nebo na těch ústavech prostě ti studenti třeba s těmi mechaniky a podobně. Takže byly to sbírky prostě od 19. století, ale byly to sbírky třeba i minerálů, byly to sbírky plánů, prostě nejrůznější materiál studijní, vědecký a podobně, který vlastně přišel vniveč. V těch Dejvicích to bylo nejhorší. Samozřejmě i tu budovu na Karlově náměstí zabrali německé orgány. Tam tedy nebyla kasárna SS, ale tam sídlili, to byla taková organizace na podporu dětí, německá, říšská, která tam měla sklady textilu. A to bylo, ta německá technika tam ve dvoře měla nějakou laboratoř. A ten rektor německé techniky si stěžoval, že tam všude v té budově jsou hadry a že kdyby teda došlo k bombardování, takže to všechno teda vzplané a že oni tam přijdou o tu laboratoř. A dožadoval se toho, ať to vystěhují. To je pak hezký, jak se ty německé místa mezi sebou vlastně jako dohadují, protože samozřejmě ta německá technika stála o ty budovy a to zařízení po té české. Ale vlastně se k tomu dostávala jenom velmi, velmi jaksi zdlouhavě a jenom ve velmi malé míře. Jinak to většinou skutečně bylo zdevastováno a to podstatně více než budovy univerzity. Protože třeba na tom náměstí Jana Palacha, ta filozofická fakulta, tam byl z toho udělaný německý dům vysokých škol, takže v podstatě tam byly kanceláře, proto se tam vlastně zachoval i ten nábytek. Takže to jsem jaksi k té... No, to měli prostě, tam měli ty nejrůznější úřadovny, jednak byl svaz docentů, to byla v podstatě masová organizace, všichni učitelé museli být, teda ono se to jmenovalo svaz docentů, ale byli tam profesoři i docenti, i vědecký asistenti se tehdy říkalo. Pak byl svaz studentů, všichni museli být organizovaní ve svazu studentů, tak ty tam měli své kanceláře. Pak organizovali letní povinný nasazení studentů, jo, váleční, vlastně brigády.
Takže to taky byla agenda, jo. Tak nejrůznější tyhle agendy. Takže skutečně, když se vrátíme do těch Davids, tam zůstaly opravdu podle svědků po okupaci holé stěny a v zásadě byly ztraceny v těch přístrojích, sbírkách, knihách, učebních pomůckách, výsledky práce za 25 let. Takže byl to velmi smutný pohled a skutečně, když došlo k osvobození v květnu 45, tak jenom ve zlomku jaksi těch budov byly neporušené prostory, takže tam třeba se mohly hned zase nastěhovat tedy ty ústavy. A jenom v malé části se mohlo začít učit, jinak vlastně to trvalo řadu měsíců, i když na to pomáhali studenti, aby se ty budovy co nejrychleji zprovoznily. Tak vlastně to nějakou dobu trvalo a byla ta devastace skutečně obrovská. Jinak ještě právě na té chemii také zaniklo nebo bylo zničeno cukrovarnické muzeum, které tam bylo umístěno, mělo tam speciální takový ve dvoře skleněný pavilon. A vlastně byly tam historicky cenné předměty z národopisné výstavy jubilejní a živnostenské obchodní komory z konce 19. století. A kompletní funkční miniaturní model cukrovaru. Já jsem si schválně zjišťovala, jestli ten model cukrovaru, co je v Národotechnickém muzeu, jestli to náhodou není on, ale prý ne. Teda to byl tady na té technice prostě jiný, který tedy byl zničen. Zajímavé právě je, jak si stěžoval jeden z těch německých profesorů za války, Konrad Bernhauer, což byl velký tedy nacista, ale přesto si stěžoval, jak vlastně stále více prostoru si nárokují právě jednotky SS, které mají přednost a že vlastně kvůli jejich politování, hodnému chování, neboli teda, že ničili, na co přišli, tak a nevhodnému uskladnění, že byl poškozen a zničen cenný vědecký inventář, což považoval za smutné, protože ústavy německé techniky současně trpěly nedostatkem moderního vybavení. A různá laboratorní zařízení v průběhu války prostě nebyla běžně k sehnání. A když prováděl kontrolu tedy v těch skladech a v těch místnostech, tak se toho účastnili i nějaký čeští jaksi civilní zaměstnanci, nebo teda jaksi pracovníci, ne teda vědečtí. A ten Bernhauer pak ve své zprávě konstatoval, že jako když teda to ty Češi viděli, takže je to teda velice, co si asi o tom myslí, a že podobné chování ze strany Němců musí na Čechy působit jako negativní kulturní propaganda. To člověku přijde takový poněkud absurdní, že vůbec se s něčím takovým během okupace zabývali, jestli to na Čechy působí negativně nebo pozitivně. Ale tak jako budili zdání. Skutečně ty rozvody, jak jsem říkala, sloužily na nejrůznější sbírky kovů a podobně. Takhle tady je tam ještě titulní stránku té brožury. Tak a rychle se přeneseme tedy. Už jsme se částečně přenesli na konec války. Takže to už jsem se zmiňovala, že vlastně byla to doba, skutečně vemte si, že 6 let byly ty vysoké školy zavřené, takže byly to skutečně obrovský nápor vlastně těch všech, kteří nemohli a chtěli si doplnit studium nebo dodělat. Takže byl to obrovský nárůst zase zájemců, skutečně popisují pamětníci, že se učilo po pražských kinech, že jich byly prostě stovky studentů na přednáškách, takže asi už jako skoro nepředstavitelná věc, tak mě napadlo, jak je to symbolické. Dneska je 25. února a vlastně jsem zaslechla, že byla vzpomínková slavnost na připomenutí toho studentského pochodu na hrad, takže myslím si, že se nám to docela hodí, protože to byla opravdu velice veliká statečnost od těch účastníků a taky za to teda mnozí z nich zaplatili svobodou a minimálně tedy vyhozením ze školy. Takže bylo to dramatické, samozřejmě přišly akční výbory na vysokých školách, studenti vyhazovali své učitele, což si pamatuju jednoho tedy bývalého studenta z té doby, který se stal pak profesorem a učil nás v těch 80. letech, tak jak nám to vykládal, jak si toho pana profesora Ryby strašně, který ho učil, jak se ho strašně vážil, ale že prostě to byl třídní nepřítel, takže ho teda musel jaksi hlasovat pro jeho vyakčnění z fakulty, takže byla to doba dramatická.
V roce 1950 došlo tedy k přijetí nového vysokoškolského zákona. Samozřejmě a jaksi přebudování vysokoškolského systému podle sovětského vzoru, sjednocení organizačních struktur. Samozřejmě šlo o omezení akademické svobody a zavedly se i nové názvy, nová organizace podle sovětského vzoru. Právě tady máme i to slovo katedra, kafiedra. Pak samozřejmě omezení i nový systém volby těch akademických funkcionářů. V tom meziválečném období vlastně se děkani a rektoři střídali po roce. Byly to funkce skutečně do značné míry jakoby i teda takové manažerské, dá se říci, takže cirkulovaly, byly to funkce na rok, ale mnozí najdete v životopisech, že se stávali opakovaně třeba v různých obdobích volebních tedy těmi děkany nebo rektory, prorektory. Tak, situace s prostorovým vybavením školy byla opět kritická, protože se k tomu nejen nedostatek místa, nadále se učilo po těch bytech taky a všude možná asi nevím na kolika mnoha místech prostě studenti přebíhali od čerta k ďáblu, ale kromě toho už zase i to, co bylo k dispozici, bylo velice zašlé a nedostatečné. Takže když se v roce 57 připomínalo 250. výročí založení ČVUT, tak tedy bylo rozhodnuto o dostavbě areálu, byla vypsána architektonická soutěž, byly vyzváni týmy vlastně profesorů nebo tedy pracovníků ČVUT, architektů, a byla to docela jaksi velká soutěž, bohatě obeslaná. Takže zadání znělo na rektorát ČVUT s aulou pro 1000 osob a knihovnou, pak na fakultu strojní, elektrotechnickou, stavební, s laboratořemi a dílnami. A ta kapacita při ploše 22 hektarů měla být na 10 000 až 12 000 studentů. Takže vidíte, že vlastně obrovský nárůst pochopitelně a zájem toho státu posilovat řady technické inteligence nebo získávat další techniky. Ještě vlastně v těch 50. letech asi i vám známý ministr obrany, tehdejší Alexej Čepička, tak si usmyslel, že na tom volném pozemku na Vítězném náměstí by mohl stát ústřední dům armády. A mělo to být něco jako internacionál, já nevím, jak se prostě dole v Dejvicích, ten ještě věžička. A jak si z toho ČVUT se nikdo neodvážil, bylo to skutečně někdy nějaký rok 53, ještě 4, nikdo se neodvážil, jak si se ozvat, že ten pozemek patří ČVUT. A udělal to až tedy právě profesor Engel, který jaksi napsal dopis, kterým připomněl jaksi patřičným úřadům, že je to tedy pozemek ČVUT. A vlastně byl členem poroty, naštěstí tehdy, a on poslal prezidentovi republiky takzvané separátní veto, kterým protestoval proti narušení urbanistické koncepce náměstí. Tehdy vlastně ten návrh na ten ústřední dům armády byl zdůvodňován, že jako dodá tomu náměstí konečně optimismus, který mu chybí. Jo. Takže naštěstí byla to doba ovšem po smrti Stalina a Gottwalda, a takže doba se rychle měnila a z toho megalomanského projektu ve stylu socialistického realismu potichu sešlo a jak si situace byla zachráněna, nebo respektive pozemek. To je spíš, ten dům je starý, ale je tam udělaný ten dům armády. Takže to bylo, a když si vezmete, za 3 roky potom dochází k té soutěži a vlastně ten návrh, který z ní vítězí, už opravdu jaksi je daleko od stalinského socialistického realismu. Takže to už je daleko střízlivější architektura, v podstatě v duchu, kterému se říká dneska bruselská, podle pavilonu a restauraci Expo 58, které byly
kterými jsme se účastnili oné slavné světové výstavy v Bruselu v roce 1958. Takže vidíte, jak rychle se vlastně ta situace vyvíjela právě tehdy v architektuře. Byly do té doby ještě během těch 50. let, než se o tomto rozhodlo, i návrhy, že by mohla být výstavba v Butovicích nebo v Malešicích. Někde tam se počítalo jenom s výstavbou pouze právě pro fakulty strojní a elektrotechnickou, ale nakonec se ozývaly hlasy proti tomu právě s tím, že by vzhledem k tomu rozsahu navrhovanému by to nemuselo být dostavěno a že pro výstavbu Prahy by bylo přínosnější dostavět stávající dvě hlavní vysokoškolská centra, tedy areál Karlovy univerzity v Praze 2 a areál ČVUT v Dejvicích. Bylo to jako, že to bude pěkně vlastně rozloženo na obou březích Vltavy. A čímž vlastně se zaručí společenské a kulturní působení na rozvoj této části Prahy a zároveň, že se nebude dále zatěžovat centrum města dopravně. Takže tehdy se také počítalo s dislokací už samostatné Vysoké školy zemědělské do Suddola, k čemuž tedy skutečně došlo, jak víme, a ve stejné době tedy pak už ale separátně probíhala soutěž a výstavba jejího komplexu. Tehdy se ale neřešil vývoj VŠHT, která už také byla samostatná od roku 1950. Ta tedy už v těch projektech zahrnuta nebyla. Samozřejmě, že tady byla otázka, jak vlastně se ten návrh, se ty týmy vyrovnají s tím urbanickým plánem Englovým, neboli jestli dostavit podle toho, jak on si to v těch 20. let představoval, anebo prostě vůbec to nerespektoval. Tak nakonec byly ty návrhy od obou krajností, ale zvítězil ten v poměrně kompromisní. Navíc porota konstatovala, že nekritické převzetí původní koncepce by bylo zásadně nesprávné. Vzpomeňte si na ty výtky, které vlastně těm uzavřeným blokům už byly dávány v době jejich vzniku. Takže autoři vítězného projektu svůj odklon od Englovy koncepce zdůvodnili nejen ideově, ale i prakticky, protože už z pouhého porovnání plošných požadavků nových programů všech fakult a ostatních společných zařízení jednoznačně prokázali, že při zachování původního systému zástavby a při jeho ekonomických zásadách by byl nový program na daném území prakticky nesplnitelný. Takže tady vlastně vidíme jeden z těch návrhů. Vidíte zase, že to náměstí, které jednak je půlkruhový, tady je to dobře vidět, je tam ta centrální budova, teď už má samozřejmě jinou podobu. Vlastně ten pozemek, na něm ještě další budovy, tam už se počítalo s výzkumnými ústavy. No a pak ono je to tady prohozené. Vidíte vlastně tu budovu takzvaného monobloku, čili elektro a strojní. Ona je to, jak jsme to reprodukovali, jak jsme to přehodili. Tohle je ten původní starý blok, ale tady vidíte technické těžké laboratoře. Takže prosadil, byl to kolektiv pod vedením architekta Čermáka a architekta Paula a jejich spolupracovali s nimi architekti Hladík a Liberský. To jejich byl tedy ten vítězný projekt. Zajímavé bylo, že Čermák byl Englův žák, takže Engl jaksi byl dotčen velmi, že nebyl pozván jako za člena komise. A faktem je, že asi to lidsky neunesl, protože v tom samém roce, kdy ta soutěž byla vyhlášena, čili v roce 58, Engl zemřel. Takže bylo rozhodnuto, že se bude stavět vlastně směrem jaksi od konce k vítěznému náměstí, čili řekněme od místa, kde dneska tedy stavily se těžké laboratoře a pak tedy ty budovy, ta budova monobloku od konce směrem tedy na vítězné náměstí. Tady zase byly jiné problémy. Vidíte tady, že ještě je hezký ten normativ. Administrativní pracovník měl nárok na 6 metrů čtverečních, pedagogický pracovník na 12 metrů, přičemž profesor měl 24, docent 18,
jako měli nárok na samostatné kanceláře a ostatní pak 9 metrů čtverečních ve společné místnosti. Takže vidíte, že tady už se pracovalo samozřejmě přísně podle plánu. Můžeme dál. Čermák a spol taky, aby splnili jaksi požadavky doby, že Sovětský svaz náš vzor, tak si zajeli do Moskvy, do té instituce, jejíž zkrátka příšerná tam teda je. Byl to v zásadě speciální ústav pro navrhování vysokoškolských budov. Jo? Tak Sovětský svaz byl velký, takže potřebovali teda k tomu celý ústav. No a tady vidíte, že jak to tedy potom Čermák pěkně formuloval ve své zprávě z cesty, že tedy došlo k pronikavé změně v pojetí architektury, což jsme mohli pozorovat na všech úsecích její tvorby a tak dále. Byla to architektura krásná, vytvářející radostné prostředí pro socialistického člověka. Takže samozřejmě dobovému úzu bylo učiněno zadost. Ovšem bezvadný byl konec té zprávy, kde v podstatě Paul nakonec, teda Čermák s Paulem konstatovali, že přece jenom některý ty sovětský, ten sovětský zvyk, že profesor sedí přímo v laboratoři, že přece jenom krám je neaplikovatelný, že to jaksi neladí s našimi zvyklostmi, takže přece jenom, že ten sovětský vzor prostě nepřejmou. Jo. Takže to udělají po svém. Takže to byl výsledek tedy cesty, tak to jen tak pro pobavení. Tak, no a tady vidíte už jeden z mála jaksi záběrů, který jsme našli právě o výstavbě, z výstavby monobloku. Takže tady máte i ty údaje od roku 64 budovy postupně předávány do užívání. Z 20 nevyhovujících objektů se do nových budov stěhovaly fakulta elektrotechnická a strojní, halové laboratoře, následovala fakulta stavební s architekturou a později areál doplnila technická menza. Tak, můžeme, ještě to tam máme. Tak, to už jsme na konci. Takže tady vidíte některé zdroje, které ještě vám tady mohu také ukázat. A já ještě dovětek k tomu. Zachoval se ministerský přehled investičních akcí z března roku 1968, kde se počítalo se zahájením další etapy výstavby ČVUT v roce 1972 a měla zahrnovat rektorát s aulou a knihovnou, vědecké ústavy, adaptaci objektů ve ŠHT, tehdy z části pronajatých vlastně stavební fakultě. Do budoucna se uvažovalo o dislokaci ve ŠHT na okraji města, a to hlavně kvůli nebezpečnosti chemického provozu hustě obydlené čtvrti. Takže všechny budovy v Dejvicích mělo získat ČVUT. Pouze výstavba fakulty jaderné a fyzikálně inženýrské byla z provozních důvodů zahrnuta do vznikajícího vysokoškolského komplexu v Praze 8 na Pelctyrolce. Můžeme jen spekulovat, proč z realizace poslední etapy sešlo, jestli to bylo prostě změnou v normalizačních poměrech, které prostě nepřáli pokračování výstavby ČVUT, a nebo v tom byly jiné důvody, to skutečně už dneska těžko můžeme zjistit. Mně se líbilo, že historik umění a architektury Rostislav Švácha napsal o dostavbě Vítězného náměstí, že neexistující severozápadní strana náměstí a chaotická změť architektur za ní, jakoby z náměstí vysávaly všechnu jeho prostorovou energii. Zní to hodně učeně, můžete si to sami ověřit, ale já si myslím, že tím, jak je tam ten prostor toho jakoby parku, ten volný prostor, že si na něj prostě lidé zvykli a naopak možná by neradě přijímali jeho, nebo budou těžko přijímat jeho zastavění. Ale pravda je, že prostě to náměstí je takové jaksi nedokončené. Je tam ještě jeden pozemek, ten je vlastně přes tu hlavní ulici, jak jezdí tramvaj jugoslávských partizánů. Ale ten, jak tam je parkoviště na něm, ale ten patří městu, teda městské části Praha 6, ten nepatří VŠKT, teda ani ČVUT. Takže vlastně jsme v očekávání, co tam tedy, jestli se dožijeme toho, že tam něco vyroste. Teď rozhodně začala už výstavba
přestavba té technické menzy vlastně na, s tím jaksi věžovitým zakončením, s tou přístavbou, vypadá to zajímavě v těch projektech, kam bude umístěn právě ten nový ústav vzniklý, ten ČIRK, a má se tam prý stěhovat i rektorát, protože podle informací prostě poslední domluva mezi VŠHT a ČVUT je ta, že ČVUT se vystěhuje z té staré budovy, kde má rektorát a několik těch ústavů a archiv a Klocknerův ústav, a rektorát, že se přestěhuje do té nové, nově prostě rekonstruované, přestavované budovy, teda jak bude i ten ČIRK. Archiv zatím nevědí, kam přestěhují, no a my se budeme těšit, kam nás přestěhují, ne, protože nás se to tady bude týkat naší katedry také. Takže vlastně skutečně 25 let už se zase o tom diskutuje, ale zaplať pánbu, že se neprosadily některé ty šílené nápady v 90. letech, kdy to chtělo VŠHT, které má většinu, mělo doteďka většinu toho pozemku, kdy to chtělo pronajmout třeba Siemensu na 99 let, s tím, že si tam Siemens postaví svoji jako budovu a tam bude tam možná nějaká přednášková prostora pro ČVUT, protože nějaký podíl by tam býval byl. Ale byly to dost příšerné návrhy a postavili se proti nim teda právě i jednoznačně představitelé ČVUT, ale podporováni i architektonickými jaksi posudky. Pamatuju si profesora Lábuse, že se v tom velmi v těch na přelomu 90. let a roku 2000 jak si argumentovali, jak ty návrhy byly velmi nekvalitní a bylo by to vlastně ztráta toho území pro potřeby vysoké školy nebo vysokých škol. Takže doufejme, že budoucnost přinese něco v tomto duchu a že ten areál prostě nakonec do 100 let své existence bude dostavěn. Takže já bych asi poděkovala za pozornost a pokud budete mít dotazy... Evidentně ne. A já si myslím, že teda jako nejsem architekt a nejsem jaksi na rektorátu na stavebním odboru, takže jenom z toho, co vidím, tak jakoby pravda je, že se teda udržela ta technická jakoby hlavní osa a že vlastně ta Národní technická knihovna je postavena teda jakoby sice úplně samozřejmě soudobé podobě, což já považuji za správné, ale drží aspoň tu osu. Což si myslím, že je docela příhodný. No? A zrovna tak ten fit, když to tak vezmeme, a teda vlastně, ona je to fakulta architektury primárně. Ta nová budova, tak vlastně taky nenarušuje tu osu. No? Takže si myslím, že to nakonec, jakoby, že ty budovy mají mít soudobou tvář, to si já myslím, že jako je správný názor. Já jsem vlastně zapomněla dodat, že na tom Karláku tam vlastně, když se ještě před tou první světovou válkou, tam už to jako propočítávali tehdy právě ten Theodor Petřík, jakoby co se tam dá ještě postavit a tehdy to dimenzovali zhruba tak na těch 2,5 tisíce studentů a už tehdy zjistili, že ten areál je jako že je nedostatečný, jo? A to tam vlastně vzniklo v 1906 ta elektrotechnická fakulta v tom dvoře, ta je tam vlastně částečně dodnes, že jo? Nebo tenhle dům ne, ty přístavky. No a pak v Trojský vlastně byla teda 1912, tam byly chemické ústavy, které se pak stěhovaly do Dejvic, jo. A Trojanově, pardon. Ne, já to vždycky popletu, pardon. Betlémská se jmenovala ta Husova, já už jsem si vzpomněla. Betlémská to byla a tohle byla. A to je taky vlastně náš, jako ano. Já myslím, že je ty zrekonstruované, já jsem tam... Já jsem tam učil někde 2 roky zpátky, tam je jeden tady, o to já chci, že já jsem právě, jak jsem hledala včera teda na těch stránkách webových ČVUT, tak jsem se tam proklikala k nějakému odkazu, že byl na ČT1 v sobotu, jak je takový ten magazín o Praze, tak tam právě bylo o tom dvorku, jak si techniky na Karláku.
A ono je to velice historický prostor, že tam byl klášter, pak tam byly kasárna a tak dále. A jsou tam velice, velice jaksi historický, velice prastarý teda části. Takže hovořila tam nějaká dáma, která říkala, že připravuje knihu o tom areálu, teda opravdu tam to jde od středověku, že jo? Takže to je jiná historie. Takže samozřejmě to je taky jakoby už velice, velice historické prostředí. Ostatně za té první republiky vlastně tam sídlil rektorát, samozřejmě na Karláku. No. Taky existují nějaké fotografie, tady teda jsem našla tu vlastně dobovou fotografii té Ulmanovy budovy na Karláku. A tady v té knize o technice, která vyšla před pár lety, tak tam jsou vlastně i, ono jich je málo, ale existují nějaké fotografie interiéru. Takže můžete si, jestli chcete podívat ještě tady na fotu, když jsme to sem dovlekli. Já bych jenom možná ještě připomněl k tomu, jak tady kolegyně Milena říkala to Karlovo náměstí, tak všichni teda víme nebo nevíme, klášter těch božerobců na Zderaze vlastně byl částečně to, co je dneska budova E, právě ta etrofakulta vlastně stojí na místě toho původního kostela svatého Petra, klášterní kostel toho opatství s Madonou Zderazskou, která je dneska u svatého Vojtěcha za Národním divadlem. Když vejdete do kostela, nalevo za mříží je obrovská gotická socha Panny Marie, památná poutní, která vlastně tvořila jakoby duchovní střed tohodle opatství božehrobců. Teď to vypadá jako vychloubavě, ale já jsem o tom asi před 10 lety psal, já to našla, ten tady. Techniky, možný to je, ano. Když jsem psal takový seriál Posvátná místa, jako v ČVUT, a tam vlastně vidíte tu kapličku, která je vidět z té budovy E, vlastně vidět kaplička tomu dvorku, která je původní vlastně kapličkou božehrobů přilepenou tomu kostelu. Ten kostel byl v roce 1905 zbořený a je zvláštní vlastně, že není žádná dobová fotografie. Já jsem to tenkrát hrozně potom bádal, hledal všude možně. A jedinou fotku má ta paní, co sedí právě v té budově, jakoby správkyně budov, má na zdi zažloutlou fotografii tohle kostela na dvorku s takovou prostě nějakým, že už tehdy ten kostel byl dávno už nefunkční a vlastně používaný se na Národním divadlu, že ten, který se rozhodl zbourat vlastně a posledním techniku. A to, co je dnešní kostel svatého Karla, nebo co je původní kostel svatého Karla Boromejského, dnešní pravoslavná katedrála s kryptou a parašutistama, což vlastně další část velká ČVUT, tak to zase byl ústav pro přestálí kněze, takže skutečně ten Karlák je hodně sakrální půda. A tady to je, no, ten článek, a tady je vlastně ta fotka tý kaple. Můžu poslat zájemcům ten článek, mám ho i teď, bychom ho poslat, který byste chtěli. Takže tam to opak, vlastně z toho kláštera, to, co je dnešní budova je na Karláku, to je provozní toho kláštera. Jiná vlastně je zachovaná budova dnešních dnů a pak ten sousední domek jsou vlastně zbytky údajně, aspoň jsem tenkrát nějak propátral, ve sklepení jsou zbytky toho kláštera, ale i v té budově E naší, co, jak bych říkám studentům třeba dole, v té posilovně, co je je studna původní kláštery a tak dále. Vlastně fakt to Ečko je hodně provázané s tím klášterem, s tím kostelem a je tam vlastně vidět, když jsme trošku pozorní, budou, jak si všimneme, těch artefaktů toho kostela. A ten klášter vlastně to opatří stále jakoby dolů spíš tak Vltavě, myslíkový vlastně, že jo. Zatímco teda ten ústav pro ty přestálí kněze, jsem pochopil jeho třeba zahrada, to byl ten dvůr dnešní, zastavený těmi jakoby nevyhovujícími ubikacemi a tak dále. No to bylo určitě až teda po druhé světové válce. Nevím to úplně přesně, ale tak viděla bych za tím toho nevím, no. To nám patřilo už před převratem. Jako před listopadem? No,
No to určitě. Jo, fakt, no to jo, jo. To jo. No ta přestavba, když ji objevili, že oni ji objevili někdy v těch 40. letech nebo kdy. A ta přestavba je od Fragnera, ano, architekta Fragnera, který dělal taky Karolínu teda, že jo. A ten vlastně Sýčer je od té nebo? Já mám dojem, že je. No je, dneska je. Je, je pro, a právě, že to je provázaný s tou budovou v té Husovce, dříve betlémský. Jo, tam je to průchozí vlastně, tam to navazuje. No, to dávno by to mohlo patřit? Ne, já jsem se po druhý válce. Tam byly nějaký čičáky, že jo, před válkou. Byl bylo čičáky, to zastavěný, potom no, jsem no, taky psal v nějaký jiný jezitek, který jsem no, tím říkal, tam byly čičáky, ty se zbourali a vlastně pobyli se vytvíčí. Stavili tam teda tuhle stůl. To vlastně vznikl, to je taková idealistická rekonstrukce. Ale tady ta stěna je původní, říkají aspoň. A ty malby jsou nový. No já si myslím, že, by technice teda slušela moderní aula docela, že by jako je to tam pěkný, takhle, že je to na starém městě a tak. Nemá to moc logiku, jako s tím, že... Nemá to moc logiku, takže já si myslím, že je prostě takový teda taky prostor důstojný, ale moderní pro ty promoce, že by, a různý tyhle ty slavnosti a imatrikulace a tak, že by jako to chtělo teda... Vlastně to, z čeho taky jsem čerpala, je kniha z roku 48, která vlastně obsahuje vzpomínky na to, co se dělo za války v těch jednotlivých vysokých školách a těsně po válce. Takže jsou to sice takové jako vzpomínky nepodložené, ale jiné informace třeba pro to období vůbec nemáme. A tady jako snad jediný dva snímky, který jsem našla, jak to vypadalo prostě ty poničený prostory. Jo. Tak jenom ilustrativně, že to bylo opravdu, jakoby, a to myslím, že tohle ještě daleka nebylo to nejhorší, protože to popisovali, že opravdu to dezinfikovali a prostě dělali s tím psí kusy. Teda. A tady jenom pro zajímavost, tady je zahájení výuky 4. června 1945, tak tady vidíte ministra školství Zdeňka Nejedlého. Ale zajímavější je, že vedle toho portrétu Beneše, tady nahoře je portrét Stalina. Takže to je takový, pojďte se pěkně na to podívat, to je, to máte zájem, protože vidíte, že nebylo ani potřeba 48, a to prostě bylo změna. Prosím, jo, a je tam napsaný československý technika hybridy, musí stát na prvních místech mezi techniky světový. Tak dámy a pánové, to se dobře teda rozhodně, jako výslou k srdci. Takže ta dobová změna diskurzu, jak se říká dneska včetně. Já už to mám v takovém salátovém vydání, ale jsem ráda, že to mám. Tak. Ale s těma sakurama to ladí, ale nicméně skutečně, když to vezmete, jako opravdu, když se podíváte na ten internacionál volebnej věcí, a pak teda se podíváte na ten monoblok, mezi tím je skutečně pár let, pět, šest let jako návrhy a realizace, jako ta změna od tý stalinský opravdu tupýho přebírání sovětského vzoru, po už zase architekturu Česko, která reaguje v podstatě na ten předválečný konstruktivismus a už a jakoby, jo, je soudobá, je prostě moderní a do dneška vlastně je moderní, jo, když to vezmete. Jo? A je docela dobře, že ČVUT ty budovy poměrně jako pětně nebo s respektem určitý architektuře rekonstruuje. Jo? To je jedině dobře, protože opravdu to má kvalitu jako, jo? A myslím si, a i funkčnost teda. Jo, že právě, že to je ten hřebínkový systém, jo, že vlastně je to hlavní a z toho vybíhají. Tady,
tam se velmi dobře jako funguje. Prý to, že Čermák s tím Pavlem vlastně jakoby odvodili na to, ale předtím nemocniční budovy, jo? Takže tam vlastně si to vyzkoušeli, ten systém, kde je potřeba oddělovat některé provozy, jo? Aby byly klidní a tak, a vlastně se to tady taky docela osvědčilo. Takže ještě otázky nějaký? Jestli ne, tak já ti moc poděkuju za to. Tak já děkuju hlavně za účast a za příjemnou atmosféru. Děkuji moc Mileně i Romanovi za spolupráci technickou. No určitě. On to asi dělal tu prezentaci. No možná, tak jsme na konci, no. jsme oba. No, protože oběma, nebyla by prezentace, já bych chtěla. Děkuji vám za účast a příští týden profesor Mlčov. Jde se krásně do toho.